Vážení diváci, dovolte mi, abych vás přivítal na rekonstrukci druhého dne bitvy u Znojma. Akce navazuje na včerejší rekonstrukci v Dobšicích a připravil ji pro vás spolek Akabalado za laskavé pomoci města Znojma, obcí Dobšice a Suchohrly. Celá akce se může konat jenom díky finanční podpoře Jihomoravského kraje, za kterou velmi děkujeme. Nad celou akcí převzali záštitu hejtman Jihomoravského kraje pan Bohumil Šimek a starosta města Znojma pan Jan Grois. Generálním partnerem celé akce je společnost BC Logia AS, tvůrce informačního systému Vinix. Tato dnešní akce vznikla i díky podpoře obce Suchohrdly a jejího starosty pana Martina Paula. Děkujeme všem partnerům a přejeme vám všem příjemný historický zážitek. Bitva je významná dějinná událost, která vždy poznamená krajinu, osudy a život mnoha generací. Událost, která svede na jedno místo tisíce lidí, aby se pokusili silou prosadit ambice někoho jiného, či naopak, aby chránili svoje domovy, majetek, blízké, svobodu, zkrátka vše, co se dá pojmout významem slova vlast. Když se ale na takovou událost podíváme podrobně, odstraníme nános patosu, legend a historie, uvidíme najednou obyčejné lidi, takové jako jsem já nebo vy. A je jedno, jestli se tak stane dnes, nebo se tak stalo před 209 lety. Pocity, emoce, prožitky jsou stejné tehdy jako dnes. Pojďme si tedy vyprávět část příběhu jednoho z tisíců, jenž si peklem války prošel z Dejsko-Svrateckého úvalu až po Dunaj a potom zpět. Prostého venkovského muže, jehož osud dovedl zpět do strání nad řekou Dyjí u Znojma, Dobšic a Suchohrdel. Jmenuje se Jan Nepomuk Prokeš. Je to rodák z nedalekých Dubňan. Dubňany jsou horní a dolní, ale my jim pro zjednodušení budeme říkat prostě Dubňany. Vojenský kabátec rakouského císaře již obléká pátým rokem. Z mladého muže, který byl násilně odveden, se během let stal zkušený voják. Díky svým schopnostem dosáhl již na poddůstojnickou hodnost. Slouží u rakouské artilerie a pokud se budete pozorně dívat, možná jej zahlédnete, jak ve svém hnědém kabátci obsluhuje rakouský kamen. Má svým způsobem štěstí. Je kousek od domova, stejně jako tisíce mladých mužů rakouské armády. Část pluků se totiž skládala z odvedenců právě z tohoto regionu. Doma na něj snad čeká jeho milá Julie a rodný statek obhospodařuje bratr Petr. Matka mu již zemřela a otec je již starý a rodný dům předal staršímu bratrovi. Sestra Marta se vdala do nedalekého Dobřínska, muž jí bohužel záhy po svatbě zemřel a tak spravuje zděděný statek s několika čeledí. To vše pouhých 30 kilometrů na sever odtud, což se dá pěšky ujít za zhruba 6 hodin a s dobrým koněm za hodinu až 2. Pojďme tedy spolu sledovat osudy Jana Nepomuka Prokeše, rodáka z Dubňan, dnes poddůstojníka rakouské artilerie v pekle války roku 1809. Je léto 1809. František I., císař rakouský, král uherský a český, stále sní o tom, že pomocí svých armád smije porážku v bitvě u Slavkova v roce 1805. Tuto utrpěl od císaře Napoleona v legendární zimní bitvě ani ne 75 kilometrů severně z tohoto místa. Když se otočíte za sebe, možná zahlédnete ještě dnes legendární Slavkovské slunce, v jehož paprscích se již 5 let pyšní nejmocnější muž tehdejší Evropy, císař všech Francouzů, Napoleon I. Rakouský císař František sní o tom, že opět dostane pod svoji vládu ztracená území a postavení v Evropě.
Proto na jaře, v době míru, napadne sousední Bavorsko, tehdejší spojenci Francie, a stává se tak z dnešního pohledu agresorem. Vše je však jinak. Francouzi rychlým zásahem zatlačí Rakušany zpět, vstoupí na území Rakouska, obsadí Vídeň, dochází k bitvám u Aspern, o pár týdnů později u Bagramu. A vítězící francouzská armáda pronásleduje armádu rakouskou až k městu Znojmu, aby je zde definitivně zničila. Je horký červenec 1810 a bitva u Znojma již zuří druhý den. Včerejší peklo přerušila milosrdná noc, ve které zní nářky a křik raněných obou stran. Slunce vyšlo z Bagramu a spalující paprsky útočí na obě armády. Nejdražší Julie, už druhý den ti píšu stále ten jeden dopis. Kurýři sice projíždí kolem jako čerti, ale není možné se spodívat. Je návěrný a lepší den, jak dělaný než pro rychlé život. Ale cítí, že dnes přijde také pravá lepší bouře. Na nebi i na zemi. Na nebi i na zemi. Přede mnou se zvíme, že granátníků, aby za ní. Kola našich děl rozjíždí obilné lány. Posluším v vesnici jménem Suchovrdne. Usmívám se, zase budu o nějakou tu míli blíž k tobě. Je to taková malá míla. Na nic jiného není čas. Všichni jsou smrt uvedení. Je strašlivé sucho, jsme v obilí a pokud obilí zažene, bude to peklo bez úniku. Přátelé, my uděláme malinkou technickou přestávku, jen co hasiči zlikvidují oheň, tak budeme pokračovat. Jo, to valí. Pojďte. Nás tady upálí zažívá. Mají takové záležitosti. Ale bohužel v horkém vstávají. To si udělají cvičení, ne? Ale vzpík se, hasička. Sýdě. Než by zač... Než něco uhlasí, ty jo. Ale dělejte. To za hasička. Pak se nemáme tím, že tady tím hodně zloží. Je to proč nedo... Tak, nebojte, jak jsme říkali, vše je pod kontrolou.
Pane doktore, jak to bylo ve skutečných bojích takhle horků s ohněm? V roce 1809 měli souhrnu to štěstí, že jsem se takového nestal. Ale do Příce právě v tom horkém letníku 10. července vyhořeli až do základu. Francouzští vojáci do Příčské domky nejprve používali jako ukrytí, ale posléze s ní byly vypozeny plameny. Takže do Příce vyhořeli do základu. Samozřejmě vzhledem autentičnosti. Jak dohasíme a budeme následně pokračovat. Úžasný, obrovský dík patří našim hasičům, pravý čas na pravém místě, super, děkujeme. Pánové, děkujeme za moderní vstupku a moderní vložku a opět se budeme přesunovat do historie. Pan doktor hrál v nějaké bitvě, hrál oheň nějakou zásadní roli? Samozřejmě v mnoha bitvách hrál oheň jednu z hlavně nejlepších rolí. Například v bitvě u Wagramu, která se odehrála zhruba 10 dnů před bitvou u Tlojma, splál požár celého obydlého ránu, postupně všech obydlých ránů v místě bojiště a uhořelo zde několik tisíc raněných vojáků. Samozřejmě potom hlavně útočné síly do tohoto hořícího obilí nemohli vkročit, protože tím se vlastně celá válka prodloužila o celou řadu hodin. Děkujeme, na bojišti je opět vše připraveno, abychom pokračovali. Tak si to užívejte. Nejdražší Julie. Je vedro až v zálkůtu. Od našeho postavení ke studiu na to kde se jedal. Cítil jsem, že dnes se něco sena. A nejen když bude pršet, bude to hrůz, budou to jakty. Všichni už chtějí tyhle ruce. Mluvím se k paní cíle, aby chvíli být se živý. Od jakud znovu slyším zároveň. To se naši dní Francouzi obsekli přes dý. My budeme mít práci tady. Už zdálo je slyšet jejich bydlí. Tou širokém oblouku před cukrem je tím říká. Zastavit to bude naše maso. A už jsou zde. Opět voltižéři a tyrajéři. Jen vybíhají z malého lesíka, střílí a vrací se zpět. Pořádně ale nemůžou. Naše chlapy čekají na řadovou pěchotu v koloně. S tou se asi budou měřit. Slyším, jak setník velí nabíjet. Ono není špatné být přistává a není následný kouhle. My máme. Už vychází z lesa. Řady a kolony. Nastavitel brigády má dva zvony. Jak rádi to slyší. Naše bubny začaly. Střílí. Naše kolony jdou do cesty. Hledáme na zájem své slavy. Myslím na tebe a myslím na svou šťastnou mysli. Jenom myslím to na tebe. Zůstalosti se našlo toto hlášení jednoho z účastníků bitvy. Georg Wachtl, setník granátnické setniny pěšího pluku 22 Pobur, velitel granátnického sboru panu polnímu podmaršálkovi svobodnému pánu Prokaskovi. Pane, moje krátké hlášení nesnese odpovědi. Jde o věc, kterou jsem zjistil na samém pravém křídle naší.
páté hodiny dopolední se objevuje u cesty Suchohrdly s částí své jízdní gardy císař Napoleon a je více než pořádá, že řízení celé operace. Do štáb pojmo odjel a rozmistuje se v červeném statku. Obklopen stráží, dosti blízko bojiště. Toť vše. S úctou setní kvachtu. A pár písemných poznámek. Ať jsem toho Korzikána viděl opět na vlastní oči. Nejen já, byl na tom návrší jako jedna. Osud mě nechává poznávat zvláštní věci a prožívat zvláštní chvíle. Ale musím zůstat na zemi. V tom vyprahlém poli se svými muži. Stahujeme se, okraj planiny, slyšíme polnice a temný dusk. Uvidíme divadlo smrti. Blíží se jezdecko. Ti naši chtějí otupit útočný hrot francouzské armády. Ti otupit se udělat cestu své řadové pěchotě. Nejprve krokem, kusem, cílem, a potom na krátkou vzdálenost trys. Cít a rachu železa. Potom si v důstojnosti přeřazení hrazně. Odhaduji, udělají to tak dvakrát, třikrát. Potom mají i koně dost. Jen my ne. A opět dojde na starou, dobrou infanterii. Hodl jsem to správně. Pohled na velitele brigády, povel pro své muže a jdeme. Je nás stále ještě dost. Jenom vydržet, zastavit Korzikána a co nejvíc jich poslat k čertu, odkud jsem přišel. Tento dopis asi nikdy neodešli, taková hrůza se ani nedá popsat. Bitva opět nikdy. Naše pozice je zatím pečlivě připravena. Děla rozestavěná, munice rozložena a po ruce. Hoří malé ohýnky. Dělostřelci pokořují. Sedí na velkém kameni a jsem naprosto klidný. Říkám si, pane Bože, jak je to možné, to moje cítu a pocity nakonec zdrsnuly. Do toho mě volá náš poručík. Fireworker Johann Prokes, jste připraveni? Dnes máme jen 6 kusů, však vidíte, Herr Leutnant, 1 baterie a u Slavkovaců měly baterie 12 kusů. Tak, a zastavili jsme postup celého sboru. Jenže Herr Prokes, víte, kolik má ten prcek děl v gardě? Jenom v gardě 60. Ochraní nás všichni svatí, už jedou blíž. Budou lítat po poli jako čerti, jsou to jízdní baterie. Tak už je to tady. A jako vždycky, teď jim ukážeme. Pokud nebudou ti dělostřelci rychlejší než my, ten pocit uvolnění, vždyť budu zabíjet. Podívám se na důstojníka, kývne a sám křičí. Kartáče! Rychle, rychle a ještě rychleji. Oni sunou svá děla stále blíž a blíž. Blíž a blíž. Zadělej do pěkotečky. Jdou a podrubují. Pobrubují si to do taktu. Prostě to umí. Mají asi pohoda. Ale ještě není. Všechna dělá v pál! Poručík tomu nevěděl to čekání. A bylo to akorát. Co potom? A kdo budete žít? Jdu se tady znát.
vysoký jízdní důstojník a na straně Kalmíren pozadu našeho končíku Palašova a cyklo. Všem Kalmíren! Nebo tak něco. Ale na 100 metrů plus a potom plisk. To, co se děje před našimi hlavními výstavky, doslova pro ní je lidí. Obrovský zmar. A my karta na škoule, karta. A my nepočítám máme. Přijímá střelu. Koule trhají na kuse vše, co jim stojí na cestě. Naše kartáče dělají teda kecáte obrovské krvavé dny. Ale oni pochybují a pochybují. A hromady mrtvých na krvavé cáry roztahují těl. Mám strach, že mě budou budit v noci do zbytek života. Už to dlouho nemohlo trvat. Zároveň naša pozná naprosto jistě. Ať bojuje za jakého politici se. Sil bylo jen maličko. A neskutečná věc, co zakryl výhled do všech stran. Nikdo neviděl nic. Nešlo ani na výhled. A voda, chceš zapíšet na to průdržit? Už skoro nikdo nic nevelel a nikdo nikam nevěděl. Přistávám na vás. Rozdětelnost v tom pekle válka. To je zvátek kurýrů a parlamentářů, kvěselé pojíždění akci a hodně zase. Hlupáci, jako by někdo střílen. Někteří jen víc. Kurýři naši i francouzští od pluku k pluku společně. Bylo to jasné. Stále jsem se po tom zbytku, co zůstal stát mojí díky. Bylo jich dost. Zaklad pán. Mám radost ze svého kdysi zelenáče Prokeše. Ohňostrůjce, Češek. Jeho smrt bych si vyšel. Jeho střelecká baterie číslo 52 zadržovala postup francouzské pěchoty po celou dobu trvání druhého dne bitvy. Za minimální na palebném postavení baterie je dodnes postaven prostý, vysoký dřevěný kříž a prostor pod ním, který je nazýván u železné hrčky, se při hluboké orbě dosud nevěří plomeny tělostřelecké
francouzský parchant zastavil bitvu právě v Kansu. Když se vrátil na svoje generály, kteří chtěli pořád ještě bojovat, pokřikl je větou, dost bylo krv. Konec další bitvy, konec další bitvy, je to vlastně. Teď budeme společně sbírat mrtvé a raněné. A vlastně vyučení. Moje nejmilejší Julie, začínám věřit, že mě skutečně nemůžeš, protože tvoje láska mě chrání. Nic víc mě nemůže chránit než svoje myšlenky a moje víra v Boha, kterou jsem kdysi tak nerozvážně zavrhl. A jen ty si a ty budeš mojí odměnou až se vrátit. Moji nejdražší, píšu vám hned po skončení velké bitvy a chci vám všem sdělit, že jsem přežil a jsem zdrav. Jsem už poddůstojník a ohňostrůjce, tak netrpím tolik jako prostý vojník. Chci vám hlavně říci, abyste si doma uschovali veškerý cenný majetek a odehnali nejlepší dobytek do lesu. Je patrné, že by armáda francouzská mohla dojít a kantonovat i v našem kraji. Buďte opatrní a nerebelujte proti ním. Když dostanou najíst a nocleh, budou si toho vážit a nechají vás být. Mají toho taky akorát tak dost. Prosím, předejte i zde přiložený dopis mojí Julii. Moc mi záleží na tom, aby jej mohla číst a aby tento dopis její otec nezničil. Můj život vojenský se jeví ještě dlouhý, ale Bůh dá, že přijde čas i náhoda a vše se změní. Přeji vám všem hodně štěstí. Váš Johan. Díky únavě obou stran z dlouhých bojů, v době extrémního letního vedra střídaného prudkými dešti, dochází k navázání kontaktů. Císař Napoleon přes odpor všech podřízených velitelů přistupuje na uzavření příměří. Vše je dohodnuto na statku v Suchohedle. Klid zbraní nastává dne 11. července 1809 v 19.30. Součástí příměří je i klauzule, že Francouzi si vyhrazují možnost obsadit i historický znojemský a brněnský kraj, což se skutečně stalo. Obě armády byly tak nuceny žít nějaký čas vedle sebe, než byla dohodnuta pásma s vyhrazením pro armádu tu či on. Po několika měsících francouzská armáda vytáhla a život se zvolna vracel do svých kolejí. Ještě zkoušený jich Moravy si konečně mohl oddychnout. Napoleonské války ještě pokračovaly další 6 let. Bitva u Znojma byla poslední této války. Války 1809. Ale v roce 1812 se znovu rozhořela. V historickém kraji Znojemském bylo po bitvě u Wagramu a Znojma pohřbeno vykazovaných 12 tisíc padlých a zemřelých na zranění nebo nemoci. Leží v desítkách hrobů označených i neoznačených jako memento pro následující generace. Tak nepochopitelné. Dámy a pánové, následovat bude defilé jednotlivých armád, rekonstrukce, bitvy u Znojma. Vašich kouků a kouků, které ještě jednou zvědujeme, jsou opravdu platné na slunce.
ještě. Bylo s tím počítáno, ale že věc se učenku sem takové kolejí zdržené. Obrovský poplesk našim hasičům. Malinko vyčkejte, uvidíte vojáky v jejich uniformách, podle jednotlivých odborností, přesně kolem sebe, tak se pochopíte krásou těch uniform, pokud oni mají na to zájem. Velitelé už velí. Přicházela skupina francouzských voltigérů, to byla lehká francouzská pěchota. A váš potlesk patří členům klubu vojenské historie. Za nimi jsou granátníci francouzské armády, kteří jsou vysokoutěžící, a za nimi skupina našich přátel z Polské republiky. Děkuji, přátelé z Polska. Tak, naskupuje pětičlenná skupina francouzské řadové pěchoty. Jsou to typy vojáků, které prošly všemi napoleonskými válkami. Vidíte zřiška největší kanon dnešní bitvy. Kanon ráže 8 liber, to znamená, že si ho lítali plné koule nebo granáty po váze přibližně 4 kg. A za velikým dělem následuje skupina francouzských dragounů, gardových dragounů, kteří prováděli i službu o budoucí císařovní Francie Marie Louise. Mají na sobě mavo-zelené uniformy, zlaté doplňky na hlavách, leštěné, šudy do a bílé kofoly. Za nimi tři pěší dragouny. Tak poprosím další, pojďme. Tak uvidíte ještě jedno dělo. Prohledněte svůj vůz, který je udělán dobově. Takto vozy byly konstruovány nikoli pro zemědělství, ale přímo pro hospodářské a vojenské účely. Byly takové mohutnější, měly větší možnost těžší materiály. A za sebou připojen na kolesně menší kanon francouzské armády. A bude následovat rakouská armáda v čele jdou rakouští polní myslíci, kardéři. Mezi nimi i naši přátelé až Bulharska. Děkujeme přátelé, že jste přijeli. Následuje rakouská pěchota, hrnářský batalion. Severní Moraví, bílé uniformy, velekové, vysoké čepice, tyčené vodáky. A na jejich konci tři takzvaní landwehráci, dobrovolníci. Klasický hospodářský vůz, které byly dnes zapamovány pro převoz potravin, krmení pro koně. Tak a následuje skupina ruských carských vojáků, kteří zde sice nemají jako by co dělat, a jsou to naši přátelé a musí se tam bojovat. Za ruskými vojáky skupina vojáků v hnědých uniformách, plukovní dělostřelectvo rakouské armády, kde jsou už nějakou kapatku všech pomaraví. Ten pán v těch modrých velvotách, s nějakým dobením, to je hraní část, skoro z té hraní, co můžeme říct. Ty dva pánové, ty podry, kudy formát, ty zůjí vytáčky, na granici, jsou ruční kodáci. A celou skupinu uzavírá jednotka kulánu rakouské armády. To je vojáci polského původu, proto když se více ve čtverce. A kopií, která byla jejich výhodou při jezdeckých setutích, které měly bylo zase celé jednotky. Děkujeme.
skladatelského spolku Acabaláno. Vám děkujeme za vaši účast. Doufáme, že se líbilo. Děkujeme našim partnerům Jihomoravskému kraji. Děkujeme městu Znojmu, obcí Dobřice a Suchohrdy. Děkujeme panu starostovi Suchohrdého za to, že jsme tady dnes mohli být. A pokud si chcete projít ono bojiště, pak špagáty jsou. Pryč. Tudíž pokud se chcete fotit vojáky, či nasát vojenskou historii, je to na vás. Dámy a pánové, díky a budeme doufat, že příštím rokem v obdobném čase a hojném počtu zase na shledanou. Dámy a pánové, můžeme s vámi jménem klubu vojenské historie ve Zlíně, který kdysi tuto oslavu zahájil v roce 1991. Děkuji vám za účast, mějte se moc hezky a opět se na vás na nějakou dobu budeme těšit. Na shledanou.